Ahoj děti. Strana nadepsaná J4 je zakončena pátým cvičením. Vy mi prosím nyní nahlas přečtěte zadání. Aha, šikovný, děkuju. Přečti a vybarví míček. Dobře, takže se pustíme do práce společně, začneme číst je tu Tom, Sam a Aja. Výborně. Takže vidím zde tři děti. No a kdo je kdo? Uvidíme. Takže si nejdříve přečteme větu, před kterou je modrý míček. Tom má letadlo. Tak dodrží v ruce tohleto letadlo. Tenhle ten chlapec. Takže sem patří modrý míček. A já si ještě k tomu chlapci napíši, že je to Tom. Tak a já si myslím, že už tomu rozumíte. Ano, takže přerušte video. Zbytek cvičení dodělejte samostatně. Až to budete mít hotové, vraťte se a porovnáme řešení. Držím vám palce. Děkuji. Pokračujeme ve čtení věty s červeným míčkem. Společně. I sam má letadlo. Tady je tečka, musím přestat. Tady je další věta. Je malé. Tak tohle letadlo nacházím tady u toho chlapce, takže červený míček sem. A ještě si napíšu, že tento chlapec se jmenuje Sam. Pokračujeme poslední větou, kde je žlutý míček. A já má lodičku. Někdo jste to četl papírovou lodičku. Dobrý, ale tady přestat a znova se nadechnout, protože tady je další věta. I ta je malá. Tak žlutý míček, patří sem k té dívce, má tu lodičku a napíšu si sem, že je to. A já, ja. tak. Řešení, zkontrolujeme to. Žlutá, modrá, červená, výborně, to je stejné. No a nyní bychom se mohli ještě podívat na ten text a znova si ho přečíst. Pozor, bude to ubíhat. Je tu Tom. Sam a Aja. To má letadlo. I sam má letadlo. Je malé. Aja má lodičku. I ta je malá. Výborně. Já si myslím, že jste skvěle připraveni k tomu, abyste se s tímhle textem mohli někomu pochlubit a přečíst mu ho.